děkuji za pozvání. Nejsem člověk, který by se dlouhodobě věnoval té tématice, byť na úrovni sledování těch geopolitických situací, tak činím už několik let jako člen redakce Britských listů, no asi z mála médií, které se staví poměrně jednoznačně k té celé problematice, takže by Evropská unie jako jedna z nejbohatších část globalizovaného světa byla skutečně pomáhat a měla být solidární, měla být svědomí a měla by skutečně být humánní a držet odpovědnost za to, co se děje. Pardon, za to, co se děje. To je poprvé, co mluvím do megafonu. Jsem taky osu z toho důvodu, že jsme se rozhodli s kolegyní Angelikou Zbuly, dětskou psycholožkou, že se tam pojedeme podívat, ale než tam pojedeme podívat, a jestli jako zároveň budeme pomáhat, že jsme shromáždili prostřednictvím organizace Je v tom nenecháme dodávku, plnou pomoci, dovezli jsme jí tam a týden jsme tam strávili tím, že jsme pomáhali organizacím přímo na místě. A mohu vás ubezpečit, že v podmínkách, ve kterých žije dnes asi 7,5 tisíce lidí v táboře Vial na ostrově Chios, by nikdo z vás, a předpokládám, mají nikdo z politiků, kteří mají možnost ovlivnit tu situaci, žít nechtěl. A domnívám se, že koncentrační tábory nacistického Německa byly jakousi luxusnější formou toho, co můžeme vidět tam, protože měli aspoň pevné stěny a pevné střechy. Většina těch obyvatel tábora Vial na Chiosu žije ve stanech, které jsou postaveny velmi provizorně. Někteří lidé v teplotách okolo nuly, že takové teploty tam jsou v zimních měsících, tak spí v dětských stanech, které si děti v České republice staví v teplých letních měsících na zahradě, když si chtějí pobavit. A situace těch lidí je taková, že když přijdu do toho tábora, tak dostanou deku, dostanou spacák a jim řečeno, že ten zbytek je na nich. To znamená, že oni ještě musí vytáhnout ze svých kapes, ze kterých museli vytáhnout tisíce dolarů za to, aby se dostali z prostředí, kde je velmi nebezpečno, kde jsou ohrožováni na životech, musí vytáhnout další 200 eur, aby si nakoupili materiál a našli si místo někde v tom táboře nebo v jeho okolí, kde si mohou postavit provizorní stan. Přístup k vodě v tom táboře je asi 2 hodiny dopoledne, kdy správa toho tábora pustí kohoutky a umožní těm lidem načerpat vodu aspoň k tomu, aby si mohli uvařit. Přístup k elektřině, standardní přístup k elektřině ti lidé nemají. Ano, jsou tam lidé, takřka všichni mají nějaké mobilní telefony, mají smartfony, protože to je jediný kontakt se světem, který mají. Není žádná jiná možnost, jak by se dozvěděli informace. A je pro ně životně důležité, aby nějaký kontakt se světem měli. Že velká část těch lidí má své příbuzné v zemích, ze kterých odešli a vůbec nevědí, co se s nimi děje. Příběhy těch lidí jsou často naprosto frustrující. Člověk, 21-letý, vysokoškolský vzdělaný, který byl unesen, byl pobodán a pak se rozhodl se svou rodinou odejít, nyní tráví už vlastně takřka rok v táboře, ve kterém má naprosto nuzné životní podmínky a vůbec neví, co s ním bude. A 18-letý mladík ze Somálska, který vyrostl v Saúdské Arábii, ze které se museli odstěhovat s rodinou, který odešel po té, co se stal svědky zákeřné vraždy islamistické organizace Al-Shabaab, tak dnes je ve vězení za to, že se neúčastnil bitky v tom táboře, nicméně policie nerozlišuje, sebrala ho, začala do vězení a hrozí mu 4 roky. Je možné, že bude deportován zpátky do Somálska, tím pádem bude jednoznačně terčem nějaké pomsty v tom místě, od toho, kterého uprchl. A jsou tam lidé, kteří nechtěli odcházet ze svých domovů. Nikdo z těch, se kterými jsme mluvili, nechtěl odejít dobrovolně ze svého domova. Odešli proto, že se cítí nebezpečně. Odešli proto, že v těch místech, kde žijí, a netýká se to jenom míst postižených válečnými konflikty, jako je Sýrie, ale třeba Gaza, nebo právě Afghánistán, kde probíhá neustálá vlastně desítilet trvající občanská válka. Jsou to lidé, kteří se cítí velmi nebezpečně, nebo nevidí žádnou, ale žádnou budoucnost pro sebe, ani pro své děti. Ale nikdo z nich nechtěl odejít dobrovolně. A pokud by byla ta možnost, tak by se rádi svý zemí vrátili. Já vím, že tímhle aktem, jakýmkoliv humanitárním aktem přímo v těch táborech nevyřešíme příčinu toho, proč tam ti lidé jsou. Na druhou stranu je nutné, je nezbytně nutné,
aby Evropská unie a zejména ty státy, které doposud odmítaly jakoukoliv součinnost a pomoc, mezi které patří Česká republika, tak aby se zasadili o to, aby těm lidem byla poskytnuta možnost žít alespoň v trochu přijatelných podmínkách, protože o tom se nyní nedá mluvit. Česká republika by nepochybně mohla zachránit celý ostrov Chios, kde je zhruba 7 až 7,5 tisíce uprchlíků. Kdybychom je přijali, asi by to nezpůsobilo žádné, ale žádné problémy. Naopak by to pomohlo zoufalým místním na ostrově Chios, kteří sice nemají zásadní problémy s uprchlíky a mají problém s panikou, kterou vytvoříte v okamžiku, kdy řeknete, na tom ostrově je uprchlický tábor a jsou tam tisíce lidí z Blízkého východu a z Afriky, protože v tom okamžiku tam nepřijedou žádní turisté, nebo těch turistů bude velmi málo. Že ostrov Chios je v současnosti stejně jako ostrov Lesbos a další místa v Řecku, a nejenom v Řecku, a další místa v Bosně a Hercegovině, v Itálii, je ostrovem zoufalých lidí, který nutně potřebuje pomoc. A je v silách Evropské unie, a je v silách České republiky, aby se tak stalo. A tím pádem bych rád podpořil tuto akci a tu petici, která tady byla čtena, protože je ostudou, je hanbou České republiky, že se vyhýbá jakékoliv zodpovědnosti, jakékoliv součinnosti v tom pomoci lidem, kteří jsou v naprosté, ale v naprosté nouzi. Děkuji.